Vítám vás u 490. vysílání z Hoštecké radnice. A první slovo v našem vysílání předáme starostovi města Hoštky Milanu Konfrštovi. Dobrý den, vážení spoluobčané. V dnešní relaci bych vám chtěl povědět o výstavbě nového sběrného dvora. Nový sběrný dvůr byl postaven nákladem 4,6 milionů korun. Tato cena zahrnuje stavební práce, nový chodník, oplocení, včetně asfaltu a vybavení sběrného dvora, to znamená kontejnery na nebezpečné odpady, elektroodpad, samozřejmě také kamerový systém, kterým bude celý areál sběrného dvora monitorován. Slavnostní otevření tohoto dvora bude 2. listopadu od 16 hodin. Tak, abychom vyšli vstříc vám spoluobčanům, tak jsme rozšířili provozní dobu. Tentokrát bude otevřeno v pondělí a ve středu od 16 do 18 hodin a v sobotu, tak jako to bylo doposud, od 10 do 12 hodin. Slavnostní otevření sběrného dvora proběhne právě ve středu 2. listopadu od 16 hodin. Bude rovnou zahájen provoz sběrného dvora, takže pokud budete mít nějaký odpad, můžete ho i přivést a uvidíte, jak nový sběrný dvůr funguje. Těším se na vás a věřím, že někteří přijdete se na slavnostní otevření sběrného dvora podívat. Těším se na další relaci a přeji krásné dny. V dnech 7. a 8. října letošního roku proběhly volby do zastupitelstev krajů. Celkové výsledky již známe, ale my si ještě upřesníme údaje z našeho města. Voleb se zúčastnilo 34,49%, což je 457 lidí z 1325 oprávněných voličů města Hoštky. Jednotlivé strany získaly Komunistická strana Čech a Moravy 26,8%, ANO 2011 18%, Česká strana sociálně demokratická 11,2%, Jsme pro kraj, kraj 2016 7,2%, Starostové a sportovci pro Ústecký kraj 8,8%, Občanská demokratická strana 5,6%. Další strany nezískaly již více než 5% hlasů. Voličům, kteří byli ve svém životě volit poprvé, jsme předali také malé dárky.
Nyní vás zveme do Hoštecké základní školy a slovo předáme vedoucí školní kuchyně a jídelny paní Janě Sinkelové a řediteli základní školy magistru Radovanu Rígrovi. Školní jídelna začala od 1. října používat program pro evidenci strávníků. Aplikace Strava.cz umožňuje přihlašovat či odhlašovat stravu prakticky odkudkoliv a kdykoliv. Přihlašování probíhá pod uživatelským jménem a je chráněno heslem. V jídelně je nainstalován výdejní terminál, kde každý strávník přiloží svůj bezkontaktní čip, kuchařky na svém terminálu uvidí velikost porce a druh jídla. Jídelna vaří již pravidelně každý týden, pondělky bez masa a jídla, úterý, středa a čtvrtek dvě hlavní jídla. Pátky jsou tematické, pro každý měsíc jiné téma. Věříme, že tento nový systém bude dobře fungovat. Našim strávníkům přejeme dobrou chuť. 14.10. proběhla v 6. třídě akce zaměřená na vytváření vhodných vztahů v rámci třídního kolektivu. Celý program naplánovala a vedla paní Veronika Jancová, třídní učitelka 6. třídy. Žáci 6. třídy během pátečního odpoledne a večera absolvovali aktivity v tělocvičně základní školy, bowling ve sportareálu, opékání bustů a filmovou projekci. Celý program byl zakončen společnou snídaní ve školním bytě. V měsíci říjnu letošního roku slaví naše město 10. výročí od znovunabytí titulu města. Při této příležitosti jsme připravili pro hoštecké občany několik akcí. V minulém vysílání jsme vám představili vodnickou pohádku Divadelka Romaneto, která proběhla na sále radnice v úterý 4. října. V sobotu 15. října proběhla taneční zábava se skupinou Formát. Kapela hrála skvěle a lidi se báječně bavili. Jako další nás v rámci oslav čeká vystoupení dětí základní a mateřské školy Hoštka, výstava fotografií a divadelní představení. Divadelní spolek Rádoby divadlo Klapí vystoupí s komedií Taneční odpoledne pro dospělé. Když už jsme u pozvánek na akce, tak další pozvánka je na Den otevřených dveří, který proběhne v základní a mateřské škole Hoštka v úterý 25. října od 15 hodin a na strašidelnou stezku, kterou pořádá spolek Hoštecké děti spolu s městem Hoštka také v úterý 25. října. Začátek trasy je u základní školy. Odtud budete po malých skupinkách pomalu pouštěni na stezku, kde vás čeká plno napětí, úkolů, ale i malé odměny v podobě bonbónů. Konec trasy je na sále radnice. Tady na vás čekají opečené buřtíky, limča a malá diskotéka. Zahájení této akce je v 6:30 večer. S předstihem vám oznamujeme termín listopadové Oldies Party. Ta se koná v pátek 25. listopadu od 20 hodin na sále radnice. Hrát vám bude jako vždy DJ Kojda. Nyní vám přinášíme blok listopadových jubilantů. 1. listopadu slaví 80 let paní Irena Rendlová z Kochovic. Dalším osmdesátníkem je paní Květa Chvátalová z Hoštky. Ta své narozeniny slaví 2. listopadu.
9. listopadu se narodila paní Věra Mesteková z Hoštky. Ta bude slavit 70. Dalším sedmdesátníkem je pan Milan Slíva z Velešic. Ten narozeniny slaví 13. listopadu. A 17. listopadu další sedmdesátnice je to paní Dagmar Ferklová z Hoštky. Paní Antonie Katrinčíková z Kochovic slaví 19. listopadu 75 let. A 75 let bude také paní Jitce Čmejlové z Kochovic. Všem listopadovým jubilantům a jubilantkám přejeme pevné zdraví a osobní pohodu do dalších let. Na fotografiích si připomeneme malou akci, která proběhla na Hošteckém náměstí ve středu 5. října. Na tento den připadla oslava nedožitých 80. narozenin pana Václava Havla. Při této pietní akci promluvil starosta města Milan Konfršt i několik pamětníků. Na závěr všichni přítomní zapálili na vzpomínku svíčku. I v dnešním vysílání se opět vracíme do oslav našeho města, které proběhly ve dnech 10. až 12. června letošního roku a přinášíme vám další část se střihu ze sobotního dne. Opět vás dnes zveme k nahlédnutí do oslav města, které proběhly v Hoštce o víkendu 10. až 12. června. Krátce se podíváme na program sobotního odpoledne. Některé z bodů programu jsme vám přiblížili již minule a dnes budeme pokračovat. Něco znáte tohleto starší, že ano? Louskáček na voříšky. Má to naprosto stejný systém, jo? Takže, teďka vám něco ukážu. Králem, zeptáme se na něco, jo? Zeptáme se třeba, proč si nabarvila si sousedovi krávu na fialovo? Ne. Nenabarvila. Vidíte? Keca, jo? Keca. Teď vám ukážu, že opravdu keca. Vidíte? Tak se zmohl vidět, až tam ho pan vypadlí klíče. No tady děsíš tady, vidíš to, takový chlapák a bojí se. Tak, hele, jo, takže teď vám ukážu, jak ta falešnice fungovala, Herdek, ty máš letnický prsty, ty. No, ne, tak opačně. Takže, prosím vás. Jau! Co je? Nebyl mu. Ne, kůň. Prosím vás, kdybyste se někdy popravovali, podejte si lepšího asistenta, tohle to je hrozný, jelito. Takže, prosím vás, palec, jo. V louskáčku a lehce drtíme. Bolí to? Ne? Tak tento přestavač ne. Bolí to? Jo, no. No, jí to. Nabarvila jsi sousedovi krávu na fialovo? Ne. Nabarvila jsi krávu sousedovi na fialovo? Ne. Co? Ne. Zapírá, výborně. Jak víte, tak počkejte, ježišmarja, to je fuj, to je hnus. No, tak jak vidíte, já jsem zapomněl říct, oni ty kati byly většinou hluchý, teda, jo. Jak slyšíte, máte takovéhle dvě hysterky, tři za šichtu. Tak to byste takový hluchý. Udělá se jedna jediná taková výborná věc. Prosím vás, dávejte na to pozor, nebudu to víc opakovat, jo? Takže, prosím vás, důležitá věc. Vzal se nůž, většinou dost ostrý, jo? Vzal se nůž, přiložil se, bojí se, aby směla. Takže, přiložil se a udělal se krátký řez. Prosím vás. Asi v těchto místech, ano, takhle, jo, otočíme. V těchto místech se udělal krátký řez, přeřízly se hlasivky. Prosím vás, ještě taková důležitá věc. Zakoň tu hlavu, prosím tě. Nespleťte si to. Spletete se o 3 cm a máte po ptákách, jo. Přeříznete krkavice a do 4 vteřiny po srandě. Jo, prosím vás, takže, takhle. Jo, prosím vás, takže, přeřízly se hlasivky. A ona si veselé mohla hulákat, jak chtěla, jo, na lesi a nic nebylo slyšet. Pálely se lejtka, zadní stehna, přední stehna, tam se to moc nepálilo, páš přeci jenom, že jak oni byli chudí, baštili sami luštěniny, takže to docela jako bylo, víte co, bylo to taky jako větrný, mohla by to bylo docela nebezpečné. Samozřejmě nějaké tkání, že mám nějaké části, takže zadní ruce, ano, tady se pálilo, že ano, břicho, prsa, samozřejmě, někteří kati by to měli rádi, že jo. Tady by bylo, co? Takže tak, samozřejmě, že jo, záda. Jo, takže. Na uštěku. Jo, jo, zrvala jako nic. Takže, dámy a pánové, prosím vás. Rozfoukej to trošku. Ano, už to hoří, už to hoří. Takže, podívejte, jo, a teď to začne, jo. Bolí to. Uj, to smrdí. Bože, prosím vás, ženský, co je? Cvičíme. Cvičíme. Prosím vás, chlapi, ten smrad, jo, dobrý, dám si to, dám ve smradu.
teď. Ne, co je? No to nebolí nebo co? To bolí, slyším. No bolí to, ukáž to, jak to bolí, ne? Bože, čarodějnice. Hej, to bolí, prosím tě, no. Ježíše Maria Josef, tohle to je hrozný. Vyškerej, ne? Každopádně je to nejtěžší nástroj na toto utáhnout, tak kdybyste chtěli jako záleží, poradit. Záleží, se staví ta kapelnice za sebou ty písničky. Teď to se stavilo úplně skvěle. Že... Mm-hmm.